Dobrý den, mé jméno je Michal Šebela, nastupujeme do nového autobusu Zlínského dopravního podniku. Představíme vám ho na jeho první jízdě dnes odpoledne, kdy poprvé vyjíždí na svou služební cestu. Vyjíždí na lince 55 do Otrokovic. Vyjíždíme z vozovny. Ahoj, je to 70? Dobrý den. Dobrý den. Zarušíme? Ne vůbec, nastupují první cestující zaměstnanci dopravního podniku. Vozovna. Příští zastávka Poklesná 17. Přijeli jste pozdě z televize. Už včera tady byli z RTL. Počkáme si na první cestující. Poklesná 17. Dobrý den, já jsem Michal Šebela z České televize. Chci se zeptat, všimla jste si něčeho na tomto autobusu? Všimla, je to nový vůz. A víte o tom, že tady má jezdit ve Zlíně nový autobus? Ano, vím o tom. A čeho si tak všimnete nejvíc té změny? Jaká je největší změna? Změna. Moderní sedadla. Přizpůsobené pro kočárky, pro invalidy. Dobře, Podvesná 17. snadný nájezd. Jako, Dobře, děkuji. prosím. Když se podíváme do tiskové zprávy, tak ta hovoří o tom, že celková cena jednoho vozu byla přes 5 milionů korun bez DPH. Nový autobus je 12 metrů dlouhý, nízkopodlažní, klimatizovaný a jako první ze zlínských autobusů vyhovuje požadavkům normy Euro 6. Nový autobus má 23 míst k sezení, celková obsaditelnost je ale 100 cestujících. Název nového autobusu je Urban Way. Hmotnost prázdného vozu činí 11,8 tuny a dosahuje maximální rychlosti Borisovy domy. 80 km/h. Se podíváme na jízdu z pohledu řidiče. To není. Já s dovolením tady jenom dám z pohledu řidiče tu kameru. Jaké jsou zatím vaše první pocity? Zatím dobré. Je ta kabina pro řidiče pohodlnější, má větší rozhled? Určitě, výborný se dá. Oproti jiným vozům. Je to pohodlné. Příští zastávka Jaroň. Měl byste mít tady samostatnou klimatizaci. Mám tady. Využijete ji? Využíváme, ale je to nastavené na nějaké klima.
České podmínky, takže je to tady. A měli jste na to nějaké školení, nebo jedete s tím úplně poprvé? Já si jedu vlastně poprvé a školení pro nás tady jako vysvětlili co a jak. Jenom abychom se seznámili s cuplíkama. Ale nějaký zásadní rozdíl v tom není. Není. Tak my budeme vystupovat, děkujeme za taky informace za jízdu. Vystupujeme na bratří Jaroňku, naschledanou. Naschledanou. Tak to byla jízda novým autobusem dopravní společnosti Zlín Otrokovice na lince 55. Nový autobus má název Urbanway a kapacitu přes 130 míst. Ze Zlína Michal Šebela, Česká televize.